feel like I'm trying to sell you something with this. I've never worn one of these before. This is really weird. I've got, yeah. Dobré odpoledne, já jsem ještě nikdy nic takového na sobě neměl, tak uvidím, jak mi to půjde. Okay, so thank you very much for having me in Prague. Veganism is a very important part of my life. It's the most important part at the moment. I discovered it 3 years ago, and I'm just at the beginning now, starting to go out and do talks, and this is pretty much one of the first places that's invited me. And just seeing the city and how many vegan restaurants and that you have, it's very inspiring to see such a forward-thinking place and be invited to talk here. Takže na začátek bych rád poděkoval za pozvání. Budu tady hovořit na téma veganství. Veganem jsem se stal teprve před krátkou dobou, před 3 lety. Nicméně je to pro mě velice důležitá součást mého života, řekl bych nejdůležitější součást mého života. Jsem velice rád, že jsem byl pozván sem do Prahy, kde jsem viděl celou řadu skutečně vynikajících veganských restaurací a je pro mě zajímavé navštívit město, které vlastně myslí na budoucnost. So my journey started, I started out breakdancing as a kid. I was always upside down, climbing trees and everything. Then I began breakdancing for about 5 years and then discovered free running when I was about 15, 16. I always did it. I always jumped off roofs and climbed about. Didn't know there was a name for it. And then discovered parkour and began that as a teenager, just playing with my friends. Takže pokud se jedná o moji minulost, já jsem vlastně jako malé dítě jsem se věnoval, nebo malý chlapec jsem se věnoval breakdance zhruba 5 let, respektive už od malička jsem vždycky všude skákal, lezel, stál jsem neustále na rukách, tak nejdřív jsem dělal 5 let breakdance a když mi bylo 15, 16, tak jsem se začal věnovat freerunningu, nicméně jsem tou dobou ještě nevěděl, že na to existuje nějaký termín, nějaké slovo, takže jsem si tak jako běhal, skákal a lezl. As I got into free running more and more, within 9 months I did a paid job. I was starting to be professional. I got into university to study maths and physics degree, but I deferred it. I delayed it by a year so that I could pursue free running as a career. I then went on to in the first ever world championships. I came second in 2008, and then subsequent year 2009, I won that world championships. Takže jsem se věnoval freerunningu, studoval jsem také na vysoké škole na magisterském studiu, nicméně to jsem nedokončil, začal jsem se věnovat freerunningu jako svému vlastnímu povolání. Poprvé jsem se zúčastnil světového šampionátu v roce 2008, kdy jsem se umístil na druhém místě a až v roce 2009 jsem získal prvenství. Then in 2011 I won again. And then in, I think, 2012, 2013, I started to come to the conclusion I didn't like. It took away the purity of the reason I began free running. It was such a childish, playful movement where it was you and your friends exploring environment and exploring the possibilities of your body. To compete with this and to compare two people's styles who are very different athletically, creatively, was a bit unfair because somebody walks away the winner and 25 other people walk away the loser, and I thought this wasn't right, so I left competition in terms of style events at that point and started to move towards speed events where it's you versus the course and you with a stopwatch, which you can't, it's objective. V roce 2011 jsem se opět účastnil světového šampionátu, kde jsem opět vyhrál. V roce 2012-2013 zhruba, tak jsem postupně začal docházet k závěru, že vlastně to, čemu se věnuji, je taková velice hravá dětská věc. Začal jsem zkoumat možnosti svého těla, začal jsem si klást otázku, proč se vlastně účastnit takových soutěží. Zdálo se mi hrozně nespravedlivé, že v takové soutěži se zúčastní, řekněme, 26 lidí, jeden vyhraje a dalších 25 odchází a jsou těmi poraženými. Začal jsem se věnovat, vlastně odkláněl jsem se od toho stylu, začal jsem se věnovat možnostem pracovat s rychlostí měřit si čas na stopkách. I didn't know that much about nutrition at the time when I was winning the competitions. I think none of the other athletes really did. We're all quite new to the sport and it was the beginning of competition. I'm in 2012, 2013, I saw
I think it was 2012. I'm 27 now. This is when I was 23, 24. I saw a video by Gary Yourofsky on YouTube talking about veganism, and it was called The Greatest Speech You'll Ever Hear. Takže pokud se jedná o soutěže, když jsem se účastnil těch soutěží, tak jsem nikdy vlastně nepřemýšlel příliš o výživě. Nicméně zlomovým momentem byl právě ten rok 2012-2013, myslím si, že to bylo v roce 2012, kdy jsem poprvé viděl video Gary Yourofskyho, zřejmě většině z vás toto jméno něco říká, který hovořil o veganství, a což mě velmi zaujalo. For me, parkour is about not just as it looks, it can look aggressive, but it's a beautiful natural flow that works with your environment, in harmony with the environment. If we were to damage the equipment that we jump from, we wouldn't be able to use it again for the next time or the next generation that wants to train in the same location. We climb trees, if you break the branches it makes it dangerous, it hurts the tree, it's not nice, and we all acknowledge that. Now for me, moving towards veganism was massively environmental, because if I'm an athlete and I care about my environment that I'm physically using, why am I leaving a trail of chicken bones behind me, of cow ribs behind me? Možná, že parkour se zdá na první pohled takovým agresivním sportem. Nicméně my celé jednoznačně zastáváme stanovisko, že by se nemělo při těch našich výkonech vůbec nic ničit. Jde tam v podstatě o takový krásný, přirozený, plynulý pohyb. V momentě, kdybychom si nějakou překážku zničili, tak už by samozřejmě tu překážku nebylo možné potom využívat dál ani v tréninku, ani v běžném životě. Takže šlo o to nic neničit, aby se dalo použít i nadále. To, že jsem se stal veganem, to byla vlastně otázka toho, že jsem se začal zajímat o své okolí, začal jsem se zajímat o životní prostředí. Když tedy nechceme ničit pro nás krásné a zajímavé překážky, tak proč bych za sebou měl zanechávat stopy například toho, že jsem snědl kuře? If I'm alive and healthy and capable of being just as strong as I ever was, if not stronger and leaner and fitter, why would I choose the death of an animal over eating fruits and vegetables, which are just so naturally appealing to us? They're colorful, they're juicy, we have a sweet tooth for a reason. Not a bloodlust. We don't have that naturally. Once I discovered veganism and the nutrition side of things, even if it made me less of an athlete, I think I still would have done it. I'd feel guilty if I accidentally trod on an ant, on a snail. I would never kill a spider. I'd always catch a spider, place it outside, and yet I'd pay some guy I'd never met to kill a pig I'd never seen on my behalf just so I could fulfill an addictive taste that I was grown up to enjoy. Poté, co jsem přešel na veganství, tak jsem byl stále stejně výkonným sportovcem, možná výkonnějším, možná jsem i štíhlejším, možná jsem na tom fyzicky mnohem lépe. Rozhodl jsem se volit přirozenou cestu, ne cestu smrti nebo krvavou cestu. Z veganství můžete získávat vlastně úplně stejné živiny a může vám dodat stejné výživové hodnoty. Já jsem se vlastně dostal do stádia, kdy úmyslně nešlápnu ani na mravence, ani na slimáka. Když bych měl zabít pavouka, toho raději vynesu ven. Vlastně jsem se postupně takto zbavil takové té návykové chuti na maso, kterou máme vlastně, nebo která nám je od malička nabízena. I'm not against the survival part of our ancestry. It was an important part of our history to eat animals, to survive, to get to where we are today. But one thing I want to acknowledge is that we're here now and the science is there and humans are alive that do not consume animals. Therefore, why do we still need to do it? And the truth is, in a Western world, in a civilization where we've got cameras and phones and laptops, we do not need to kill any more animals. The harm's been done. It doesn't need to continue. Já samozřejmě tady nechci popírat žádným způsobem historii lidstva a důležitost masa pro vývoj lidstva, nicméně už jsme se dostali tam, kde se nacházíme v současné době, jsou tady jiné možnosti, je tady věda a nemyslím si, že je nezbytně nutné jíst maso, zabíjet zvířata. I had a few
tweaks and injuries, I was starting to get out of bed and my knees would hurt. Free running has a lot of impact. You have to really learn to listen to your body. And I was quite aware of things. I was doing a bit of yoga at the time. But once I turned to the vegan lifestyle, to the diet, I found a whole new level of energy, a whole new level of freedom within my joints that I never felt in my 20s. As a teenager and a child, you're always moving. And I feel like eating cooked food and dead meat, dead flesh, we lose our flexibility, our looseness. It dehydrates our joints, our bones, and they become stiff. We get arthritis. When I became vegan, I had sore knees. I had tendonitis in my Achilles. It all cleared up because of how inflammatory consuming animal flesh, meat, is. It takes a lot of energy to digest. Our intestines aren't designed. They can survive on it, but it's not designed for optimum health that way. Já jsem vlastně v době, kdy jsem přecházel na veganství, tak jsem byl člověkem, který měl poměrně málo energie, měl jsem i několik málo úrazů, měl jsem bolavá kolena, záněty v šlachách, všechno to bylo vlastně v důsledku toho, že jsem do té doby konzumoval převážně tepelně upravené jídlo, vařené jídlo, mrtvé maso. Maso, když vidíte, tak vlastně trvá poměrně dlouho, než se maso stráví, přemění, také tedy bohužel vede k celé řadě zánětů. Takže já jsem se tím veganstvím vlastně zbavil všech těchto problémů. For health, you want to be hydrated. We are all about 70% water, so you want to eat food that is in that kind of 70% water as well or more to stay hydrated, topped up. You want to eat food that's anti-inflammatory. If you're doing a lot of exercise, you're going to cause a lot of pain on the joints. If you're eating food that's hard to consume, you need to stay anti-inflammatory. I'll get this bit. Když chcete být zdraví, tak musíte poměrně hodně hydratovat svoje tělo. Víte asi velice dobře, že tělo se skládá ze 5% z vody, takže je musíte dostatečně hydratovat. Také když se chcete vyhnout právě těm zánětlivým procesům v těle, tak je potřeba se podle toho stravovat. Our body has a hierarchy where it prioritizes our organs before it prioritizes our skin and our joints. If our organs have a problem, then all the energy goes to the organs before the joints and the skin. If you eat a diet that is stressful to the organs, then it uses all the energy that it would be using to heal your joints, your skin. It would use that to heal the organs and to help the organs digest. If you eat food that's easy to digest, then it has all this excess energy that's not going to the organs to use in healing the bones, the ligaments and the skin and the muscles. Tělo jednoznačně má určitou hierarchii zpracování a práce s energií jako takovou. Nejdříve vlastně jde veškerá energie do životně důležitých orgánů, potom následně do vazů a tkání a přechází do pokožky. V momentě, když tělu dodáváte nějakou stravu, kterou je náročné zpracovat, strávit, nebo má stresový dopad na orgány jako takové, tak to tělo se věnuje především tomu, aby povzbudilo orgány k větší činnosti a žádné živiny se vlastně nedostanou ani do šlach, do svalových tkání, ani do pokožky, protože to tělo veškerou tu energii věnuje právě na ozdravění orgánů jako takových. This is something I learned through experiments, experience, and my intuition. Fruit didn't, and vegetables didn't mean for it to be complicated. It didn't mean for us to need science labs to figure out nutrition. It's basic. It's within us. We all know it. We look at a range of different colors, a rainbow of colors, and you eat all the different colors, you get all the nutrients and vitamins you need. You don't need to follow some book, some website, some blog. It's within you to understand that. You just need to connect with that side of yourself. That child, when you give a kid fruit, a child fruit, or you give them a chicken cooked bone, they're attracted to the color of the fruit and the sweetness. Children love fruit, and we need to understand that and not let... I lived 23 years consuming meat, and I enjoy the flavor. I still miss the flavor of meat. I still see ribs and smell cheeseburgers, and it smells good to me. It's not a question of that. But I recognize that's an addictive part of me that I've moved on from, that I want to move on from to a nicer, kinder part of my nature.
Pokud se jedná o výživu, tak ta je velice, velice intuitivní záležitostí. Já jsem si samozřejmě k mnohému došel na základě svých vlastních zkušeností, svého vlastního poznání. Myslím si, že je to natolik intuitivní, že vy vlastně nemusíte studovat celé řady knih, bloků a vyhledávat na internetu. Když například dítěti nabídnete ovoce a nabídnete mu kus uvařeného kuřete například, tak to dítě je spontánně přitahováno barvou toho ovoce a zvolí ovoce. Takže když se zaměříte na barvy a pokryjete vlastně v té své stravě celou škálu barev, řekněme duhy, tak to vaše tělo by mělo být dostatečně zásobené všemi živinami. Já rozhodně nepopírám, když jsem 23 let konzumoval maso, že bych na ně nebyl zvyklý. Je to taková ta část, na kterou jsem zvyklý, rozhodně, když někde jdu a ucítím vůni grilovaných žebírek, pořád mě to velmi přitahuje, ale je to takové to vědomý návyk, s kterým jsem schopen pracovat. Yeah. There's a documentary some people here may have seen called Cowspiracy, and in it has a lot of facts about animal agriculture and how it's harming the planet, how environmentally it is the biggest cause of destruction. 51% You write that down. of pollution. Yeah, yeah. 50%, you can put that. Cowspiracy. They know it now. 51% of pollution is caused by animal agriculture. 13% is caused by transport. Now, we all think transport is to blame for the pollution, but that's just because we're around it and we see it. But there's plenty of fields, millions of acres that we don't see until we're on a plane flying over that is causing massive pollution that we support every day. We vote for it with our money in shops, in stores, in supermarkets, in restaurants. Existuje zajímavý dokument. Já se teda přiznám, že jsem nechytla název toho dokumentu, ani když jsem se zeptala po druhé. Děkuju mnohokrát. Děkuji mnohokrát. Na základě toho, v tomto dokumentu se mimo jiné říká, že vlastně 51% celkového znečištění planety je v důsledku... Pardon? Vzniká v důsledku zemědělství, pouze 13% vlastně v důsledku dopravy. Spousta lidí si myslí nebo je přesvědčená o tom, že znečištěné ovzduší za to vděčíme především nadměrné excesivní dopravě. Nicméně, když letíte letadle a podíváte se, máte možnost se podívat tedy na zemský povrch, tak vidíte, že velká část vlastně země zabírají pole, které jsou zemědělsky využívané. But I think there's a more, this is the issue that can be resolved, but there's a more prominent problem before that that causes that, and that is speciesism on the planet. This is the form of hatred that we're taught through hypocrisy. We're taught to love, I don't know if you have Peppa Pig here, Shaun the Sheep, Daffy Duck. We're taught as children to love animals in our TV programs and our books. And we're taught Santa Claus is real. And then we grow older and suddenly we find out Santa Claus isn't real and we're killing all those beautiful creatures that we used to love as children in the movies, in the books. Nicméně já si myslím, že ten problém sahá ještě mnohem hlouběji a je to vztah vlastně k různým tvorům žijícím na planetě. Jsem přesvědčen o tom, že i tady u vás v televizi se dávají dětské pořady jako, myslím, že to je Ovečka Shaun česky. Pepa Prasátko, Ovečka Shaun a ještě jedno bylo. Daffy yeah. Duff. Nevím, to jsou dětské animované pořady, kde my vlastně učíme děti, aby získali pozitivní vztah nebo milovali ta zvířata a ty děti dříve nebo později přijdou do věku, kdy zjistí, že ty zvířata jedí a zabíjí se proto, aby se mohlo z nich vyrábět i oblečení. Sorry. You okay? I think it causes a snap in the mind. I remember when I first found out that when I was eating lamb, it was a baby sheep, and I felt something wrong within me about this, and I asked my mother, and she told me it was okay. And because she raised me and she loved me, I trusted her, and of course, she doesn't know any better, and that it was okay. But it is each generation's responsibility to be more ethical than the last, and this was a thought I had, and this was a true thought that I am now acting on. And so, speciesism, the way we're taught
to love cats and dogs and treat cows and pigs differently. As a child, we don't know that. That is something that's learned into us, and it's time to re-understand that all animals should be treated equally. Já si velice dobře vzpomínám na moment, kdy jsem jako malé dítě jedl jehně a uvědomil jsem si, že je to vlastně mládě od ovce, a tak jsem se na to ptal mámy a máma mi tehdy řekla, že to je všechno v pořádku, že to tak má být. Je to vlastně potom taková určitá, použil slovo atrocity, jako nenávist vůči těm zvířatům, kterou ve vás ty dospělí vzbuzují. Nicméně samozřejmě každá generace by se měla chovat více etičtějším způsobem než ta generace předchozí. Moje máma to jinak neuměla. Nicméně já sám za sebe si říkám, proč bychom měli mít rádi psy a kočky a neměli bychom mít rádi nebo stejný vztah ke zvířatům, jako je kráva a prase. Myslím si, že se zvířaty bychom měli se všemi nakládat stejně. We get upset if people are killing dolphins in Japan or rhinos in Africa. But if we taught children that pigs and cows are just as valuable as rhinos and elephants. These are in other, rhinos and dolphins don't even live in our country. We've got cows in our own backyards that are being killed that don't deserve it for no reason other than a snack, because it's not for health, it's not for survival. If we taught children that spiders and caterpillars and frogs and pigs and cows are as important as cats and dogs and they have just as much right to live, you're going to end speciesism and there's not going to be a human that would treat another human differently just because that human is a different color, a different gender, a different sexual orientation, a different height. We would treat each other humans much better if we address the root of these issues, which is treating animals differently to each other. My se zlobíme, když se v Africe zabíjejí zvířata jako lvi a gepardi. Přitom nám nepřijde divné, když zabijeme jiná zvířata na to, abychom je mohli jíst. Myslím si, že to není nic už v současné době zdravého, protože maso už nepotřebujeme k přežití. Já si myslím, že stejný vztah bychom měli získávat i ke všem druhům zvířat, když vlastně naučíme děti, že žába a pavouk vlastně jsou stejnými, jsou zvířaty a měli bychom s nimi nakládat stejně ohleduplně jako s jinými. Vlastně bychom tam měli přenést takovéto nakládání mezi lidskými bytostmi. Nebudete s jiným člověkem, který je jiné pleti, jiné barvy, zacházet jinak jenom proto, že vypadá jinak. Myslím si, že tohle bychom postupně měli přenést i do té zvířecí říše. A rozhodně, když se eliminuje konzumace masa zvířat konkrétně, tak vlastně by to mělo následně vést i k lepšímu zacházení mezi lidmi. For me, this lifestyle is about mindfulness. It's about being present and knowing the consequences of our choices. If we were to look at a plate, and this could be a breakfast of a typical meal I might have had 5 years ago, and there's bacon, there's sausage, there's egg, there's cheese, there's yogurt, and I was to witness every process that went into making the products on this plate, would I still then pay the guy to do those actions before he did them for them to make it to my plate? Would I pay the guy, yep, I want you to kill that cow, here you go, yep, kill those baby male chicks and give me the eggs from the female chicks, yep, take that baby away from the cow, give me the milk, that's for me. Would I? That's about mindfulness. Do I want to support the process of the ingredients that has gone into this plate? Já si myslím, že je to o tom o uvědomění, o tom být si plně vědom možností, jaké se vám nabízejí. Když bych před sebou teď v současné chvíli měl talíř takové typické snídaně, kterou jsem rozhodně před lety konzumoval, na které by byla slaněná, párky, sýr, vajíčka, tak bych si položil otázku, jestli bych byl ochoten platit člověku za to, že vůbec tyto věci mohu jíst, že mu budu platit za to, že vlastně, když se mně ocitnou vajíčka na talíři, tak tím zabijím zárodky kuřat, že když tam chci mít tu slaninu, musím nejdřív zaplatit někoho, kdo zabije prase. A to rozhodně už nechci.
on an aeroplane, you might get a child sat behind you on the seat, 3-year-old, and he'll kick the chair, unaware that his actions are disturbing someone else in front of him, because he's in his bubble, upset of being trapped on a plane, kicking this thing in front. He's not mindful of the process, the consequences of his actions, and it takes someone to come in and say, look, when you do this, it causes disturbance to the other people, and that's for a child. How many choices do we make as adults on a larger scale that we're not aware of the consequences of our choices because we're not being mindful, and it takes someone to address us and tell us, and then we can learn and go, you're right, I'm going to change my ways because I'm hurting others. Taková situace typická v letadle, kdy sedíte za vámi, sedí třeba 3leté dítě, které se zabavuje tím, že kope do sedadla před sebou. To dítě samozřejmě nevnímá to, že tím někoho ruší, nebo že to někomu může být nepříjemné, je vlastně v takové bublině. Tady vstupuje do role dospělý, který by měl přijít, říct tomu dítěti nebo upozornit je na to, že to pro někoho může být nepříjemné. Teď to dítě si vlastně není vědomé toho rušivého momentu. Nicméně jako dospělí bychom si měli dobře uvědomovat veškeré důsledky našeho chování. Měli bychom si být vědomi toho, co vlastně jednotlivé naše kroky, co jim předcházelo a co mohou mít za důsledek. When I made the decision to go vegan, it was tough because I'd been trained 3 times a day from childhood to consume these other products that came from animals, and it was confusing as to what I would then eat. Instantly the doors opened up and I learned within a month millions of different things I had could eat. Within 3 days I felt instantly better. But the most important thing that I gained from it was a choice I made that was against my desires. It went against what I wanted to do, what I was trained to do. Because it was an opinion I had that served the greater good. And when I made a choice like that, it strengthened my spirit. It strengthened me mentally. It made me physically better, but it strengthened my spirit. It empowered me as a human to be in control, and that my choices matter. And that's what it is for all of us. It is important. We are everything, you know. Já jsem se rozhodl, že se stanu veganem. Do té doby jsem vlastně 3x denně měl návyk jíst celou řadu produktů, které právě pocházely z těch zvířat. Ze začátku jsem byl trochu takový zmatený, říkal jsem si, co vlastně budu jíst, nicméně během měsíce jsem se zorientoval. Už vlastně za 3 dny poté, co jsem přešel na veganství, tak jsem se začal cítit mnohem lépe. Je to vlastně o té volbě, o možnosti volby, kterou máme, o té volbě, kterou já jsem tedy zvolil. Do jisté míry tím posilujete sami sebe, posilujete svoje vědomí. I'm grateful for the life I have, for the freedom I have to roam the beautiful planet that we're on. And for me to show gratitude for that, I choose not to take the life from others. I choose not to take the freedom from others, and that's my way of showing gratitude. Já jsem velice vděčný za to, že mohu volně běhat po této krásné planetě, kterou máme, a tu svoji vděčnost vyjadřuji dále tím, že vlastně poskytnu svobodu zvířatům, poskytnu, nebudu vlastně nikoho dál poškozovat. There's plenty of sources out there, websites, PETA, and documentaries to watch, Forks Over Knives, Cowspiracy. Earthlings is one I really urge everyone to watch if you haven't seen what consequences of our choices, the way we use animals as a species, or watch Earthlings, I'd say that. It's something to turn to. It changed my life. It gave me purpose. It is our revolution. Women don't belong to men, black people don't belong to white people, and animals don't belong to us. They belong to the earth, and they have the freedom to roam it alongside us. We don't need to consume them and affect them. Existuje samozřejmě celá řada zdrojů,
na kterých můžete získat informace, co to webové stránky, dokumentární filmy a podobně. Je potřeba si být tedy plně vědom naší volby, naší možnosti, stejně jako žena nepatří muži nebo člověk jinému člověku, tak nepatří ani zvířata nám. Já jsem vlastně tou svojí volbou změnil svůj život, našel jsem si určitý cíl, určitý účel, je to taková naše revoluce. To, že my tedy stejně tak jako postupně v historii docházelo k tomu osvobozování člověka, tak osvobodíme zvířata. I urge you, if this makes some kind of sense to you, if it sounds like reason, like logic, like intelligence, to turn towards it, to make slowly, however, whatever speed you want to go, slowly transition towards this lifestyle, because it is how we move to peace on the planet, a peaceful earth. Já bych vás velice rád požádal, pokud se vám to zdá jenom trošku smysluplné, trošku logické, tak si myslím, že toto je cesta, jak můžeme dosáhnout míru na planetě. I think that's good. Thank you. Question and answer, yeah, do Q&A. Tak kdo máte dotazy, budu předávat mikrofon. As a new vegan, also thanks to you and cool. Dear Veronica over there, I would like to know what was your transition process? Was it a day-to-day decision or... Jako, vydržte, já vždycky musím tu otázku ještě přeložit, ať už do angličtiny, nebo případně tady v tomto případě teda do češtiny. Jako zánovní vegan, díky vám tedy a tady díky Veronice jsem se chtěla zeptat na ten proces přerodu. Bylo to ze dne na den, nebo jaký byl ten přechod? I knew once I learned about veganism, it was something I wanted to do instantly. But being a human, we have weaknesses, weak moments. It probably took me 6 months to a year to be pretty much 100%. There would be moments with friends that weren't vegan or vegetarian and they'd have chocolate or pizza and I'd feel like it was okay, they're doing it, they've already bought the pizza. And I had fish maybe 3 times in the first 6 months as I was starting to grasp it. But as I really came around to it, the knowing what I could eat became easier and I knew that was the direction and now I'm happy that I'm fully there, but you have to accept every human. Some people can do it overnight. I have friends went overnight, but if it takes you time, if you mess up, that's okay. Sometimes you have to feel the contrast. Sometimes if you go back to consuming animals and their products, then you feel how that made you feel and you remember that, oh, this, I was feeling weaker before, I was feeling less energy before. I definitely know that veganism is the way I want to live now. And you need that contrast. It does help if you mess up. So it's okay to mess up, but then remember why you did it in the first place and connect with the victims. Okay. Já samozřejmě mi to chvíli trvalo, nebylo to úplně okamžité. My jsme lidské bytosti, každý má své slabé stránky a své slabé chvíle. V podstatě tak 6 měsíců, vlastně skoro téměř celý rok mi trvalo, než jsem se stal absolutním veganem. Mně se v těch prvních měsících stávalo, že jsem třeba šel s přáteli někam na večeři, už měli objednanou rybu a pizzu, tak jsem si říkal, už je to objednané, tak si trochu dám, ale ono samozřejmě záleží jednak, jak to pojmete a také postupně, jak jsem se dovídal a zjišťoval jsem, co všechno mohu jíst, tak se to pro mě samozřejmě stávalo snadnějším mnohem. Pokud se rozhodnete stát se veganem ze dne na den, podaří se vám to, proč ne, nicméně pokud vám to bude nějakou chvíli trvat, ten čas by neměl být překážkou. Když si potom následně uvědomíte vlastně ten rozdíl mezi momentem, kdy jste jedli maso, jak jste se cítili, že jste měli mnohem méně energie a tím momentem, kdy už se stravujete rostlinnou stravou, tak tam je výrazný rozdíl. Nebo když se k tomu na chvíli vrátíte, tak ten rozdíl zaznamenáte. Yeah, thanks again, Tim, for this great talk. I really liked it. No problem. I wanted to ask you if you could describe just a normal day of you. What do you do? What do you eat? What do you train? Yeah. So. Děkuji, Timi, byla to skvělá přednáška. Já bych tě chtěl jenom poprosit, jestli by si mohl popsat svůj úplně běžný den. Co děláš, co jíš, jak se chováš? The other day I filmed a YouTube video of everything I eat in a day and I did exercises as well. So I'll skim over that day and I'll do it in two halves because I did a lot.
And I'll tell you my YouTube channel so you can check it. Yeah. Já už jsem vlastně natočil video, kde popisuji takový, nebo respektive popisuji takový celý jeden svůj den, čím se stravuji, dokonce tam i cvičím, posiluji, takže tam si to můžete prohlédnout a ještě natočím další. Máte k dispozici na YouTube. So, a big 1 liter of water like this, because you're dehydrated after the night, you need to get hydrated again. Half a watermelon for breakfast, and then second breakfast, I have some green, big greens, green salad, maybe just some romaine lettuce or bag of spinach. Then, like 4 or 5 nectarines and some oranges, some grapefruit, maybe for lunch. Then another big salad, or maybe I make a big smoothie, maybe 6, 8 bananas and some greens in there as well. Have a big smoothie. Do that. People understand takže, food, right? Jídlo určitě všichni výborně rozumíte. Takže ráno, protože po celé noci jste dehydrovaní, takže litr vody, takovýto litr vody, potom půlku klasického vodního melounu, to je moje první snídaně, druhá snídaně, nějaký zelený salát, třeba římský zmiňoval jako příklad, k obědu nektarinky, nectarine, oranges, or what was it for lunch? Yeah, everything, all that. Nektarinky, pomeranče, cokoliv víceméně. Rozhodně si rád udělám i perfektní smoothie z banánu. And that's about 12 o'clock now, I think. To už se dostáváme k pravýmu poledni. That'll be afternoon. And then maybe a few more pieces of fruit here and there throughout the day. And then for the evening I eat a big carb meal. Maybe loads of rice or loads of sweet potatoes. Or some oats and some almond milk, or a big bowl, 2 bowls of muesli, yeah, with some raisins, and snacks on dates, and like the Life Food bars, I get vegan snack bars, Cliff bars, yeah. Tím se postupně dostáváme do odpoledne, kdy pořád ještě několik málo kousků ovoce si velice rád dám. Večer je to zaměřené především na karbohydráty, takže mám rád rýži, sladké brambory, mám rád v podstatě ovesné vločky s rozinkami, s datlemi a samozřejmě při sobě nosím takové to přesně, co tady nabízí Life Food, to jsou různé ty tyčinky výživové, kuličky. But then some days, that's like a good clean day. I did a lot of training. I did yoga, rock climbing, running, cycling, and working out. Other days, I'm not as strong-willed as those days, and I'll just eat hummus and bread and fries and falafels and all sorts of cooked, oily Indian food and stuff, and that's okay. For me, as long as my decisions aren't influencing the lives of animals for the negative, then I feel okay, and that's my own weakness to work on being a healthier human. To je samozřejmě takový krásný dokonalý den, kdy ještě k tomu hodně sportuji, jdu na jogu, proběhnu se, projedu se na kole, trochu si zalezu. Potom jsou takové ty dny, kdy ta vůle třeba není úplně pevná, nemám vůbec problém s tím dát si falafel, humus, nějaké to indické jídlo. Pro mě je podstatné, že tím svým chováním nějak nezasahuji do života zvířat. Pokud toto nedělám, tak se vlastně cítím dobře. One more point before the next question. I got into running recently. I know people think free runners do a lot of running, but we never run more than 20 meters at a time. Honestly, it's all explosive. I got into running in September, almost 9 months ago. I could barely run 5 kilometers. In April, I ran my first marathon, the London Marathon, in 3 hours. And then 2 weeks ago, I ran my first 100 kilometer race in 12 hours. I progressed quickly in 9 months. Because two reasons, we're naturally born to run. It's every part of our mechanism is to move us forwards, and the diet. Without the lifestyle and the diet, I wouldn't be as lean. My recovery wouldn't have been the same. I wouldn't have been able to train as frequently, and especially something when you're running for 12 hours straight, it's a lot of strain on your joints, your ligaments. Without this lifestyle, low anti-inflammatory lifestyle, it wouldn't have worked.
Jenom ještě k takovou poznámku k tomu běhání. Ono si spousta lidí myslí, že freerunneri vlastně neustále běhají. Nicméně my ve skutečnosti běžíme tak sotva 20 metrů a pak vlastně přijde jiný pohyb. Je to hodně taková výbušná záležitost. Já jsem se začal věnovat běhání jako takovému v září, pardon, kdy jsem uběhl 5 kilometrů takový závod, potom jsem uběhl londýnský maraton v čase 3 hodiny a před 2 týdny jsem se zúčastnil závodu nebo běhu na 100 kilometrů, který jsem uběhl za 12 hodin. Samozřejmě to by nebylo možné bez toho tréninku běhu, nicméně člověk je přirozeně stvořený pro běh jako takový a už vůbec by to nebylo možné bez toho způsobu stravování, jakým se stravuji, který v zásadě podporuje hojení jakýchkoliv zánětlivých procesů v těle. Hi Tim. Hey. I just wanted to ask you because you are promoting veganism, and actually I saw your channel. Yeah. Thank you very much for all the videos. Okay. However, I wanted to ask you. I know that you went to the States and met Dr. Graham. Yep. And can you tell us more about that? Your own experience. Yeah. Have you been on Banana Island for 1 week? And how you plan like in future to go forward with your food intake? Are you planning just to go totally raw, or are you planning any fasting, and how you think to combine it with training? Yeah. Thank you. I went to the Woodstock Fruit Festival, which is one week. Yeah, are you gonna? Yeah, I know Woodstock. It's a lot. Jenom nevím, kdo je Dr. Graham, tak mě když tak vypomožte. Ty propaguješ veganství. Já vím, že jsi v nedávné době byl v USA, kde jsi spolupracoval nebo kontaktoval doktora Grahama. Byl jsi také na Banánovém ostrově. Pro mě to úplně jsou neznámé pojmy, jo? Pardon. Chtěla bych vědět, jak plánuješ do budoucna, jestli chceš úplně přejít na roztravu, nebo to budeš nějak kombinovat a jak byste to případně kombinoval s fyzickou aktivitou. I went to the Dr. Graham's festival, the Woodstock Fruit Festival, for 1 week, and that was the first week I ever ate completely raw, and it really opened my eyes. As I say, experience is everything. We can talk about veganism and living this way, but until someone feels how it makes them feel, you can't understand it and grasp it. And when I ate raw for a week, and it was whole food raw, it was low fat, low protein, high carbs, I felt really light, really hydrated, really energetic, and that opened my eyes to raw. I do aim to eat more and more raw, but for me it's finding that balance. It's as long as the animals are protected, I think that's the number one thing, and then I feel happy and healthy, that's next. I move more and raw, and as I'm around more and more raw friends, I eat more that way, and that certainly is a later goal. But for me now, it's just to maintain where I'm at and be comfortable in this lifestyle, and then I'll move forward. Ano, já jsem se zúčastnil Woodstockového ovocného festivalu doktora Grahama. Já už jsem na začátku říkal, že všechno je o vlastní zkušenosti. Když jsem vlastně měl příležitost jeden týden se stravovat živými potravinami, stravovat se raw food, ten zážitek byl velice, velice důležitý. Nebyly tam téměř žádné tuky, proteiny, vysoké obsahy karbohydrátů. Najednou jsem cítil určitou proměnu. Rád bych postupně přešel na raw food, nicméně při stravování pro mě je důležitý za prvé ochrana zvířat a za druhé můj vlastní zdravotní stav a to, jak já se cítím. Takže jsem rád bych se postupně věnoval raw food nebo přecházel na raw food, ale je tady velice důležitý ten můj vlastní pocit. Hello. Hey. I saw that video on YouTube, and I learned that from Gary Yarovsky, video? Yes, okay, that video. Yeah, okay. And I learned that proteins are really important. And my question is, where do you have in your meal during the day? For protein. Thank you. Yeah. So. Já jsem viděla video, ptal se, jaké video, bylo to video, ano, s tím jedením, ten Jirovský, děkuji.
Tam jsem zjistila, že proteiny jsou skutečně velice důležité. Mě by zajímalo, kdy vlastně v průběhu dne se ty proteiny si dáváš, konzumuješ, jíš. When is this working still? Yeah, but babies consume protein from mother's breast milk. Babies grow at the fastest rate a human ever needs to grow at, and that breast milk is 6% protein. As far as I'm concerned, you don't need more than 6% protein in your diet, and that's what I've learned. I just eat fruits and vegetables. I never eat a meal specifically aiming to get protein intake. I just eat what nature provided, and I feel great. There's no real such thing as a protein deficiency in the Western world. You're way more malnutritioned in other areas before you get a protein deficiency. If you're eating badly, that will surface first. So if you eat whole foods, fruits and vegetables, it's not a concern. Do all right. V podstatě nejvyšší příjem proteinů potřebují miminka, která je dostávají v mateřském mlence. Vlastně je to období lidského života, kdy člověk roste nejvíce, potom už někdy takovou vysokou spotřebu proteinů nemáte. Vlastně vám bohatě stačí 6% v tom celkovém podílu stravy. Já nikdy nekonzumuji nic cíleně s tím, že bych si tím konkrétním jídlem chtěl dodat další proteiny. Nemám žádné problémy s tím. Myslím si, že když konzumujete ovoce, zeleninu celé, tak se k proteinům rozhodně dostanete. Když by mělo dojít k nějaké disbalanci, tak většinou se podvyživíte nebo tu disbalanci získáte v jiných oblastech, než by došlo k tomu, že byste měla nízkou hladinu proteinů. One final point on that is just checking. Tak já. But yeah, you have to respect your belief system. If you believe you need protein and you need protein powders, then take them. It might help you mentally feel stronger in yourself. If you believe you need supplements, I don't take supplements at the moment. I don't feel I need them and I feel great, and that's for me evidence that I'm okay. Yeah. Já myslím, že musíte spoléhat na své přesvědčení a na svůj vlastní pocit. Pokud máte z jakéhokoliv důvodu pocit, že by vaše tělo potřebovalo více proteinů, proč ne? Existují různé, jak se říká, supplement food. Doplňky, děkuji. Potravinové doplňky, které vám samozřejmě pomůžou. Ano, ty jsem měla na mysli. Potravinové doplňky, které vám pomůžou. Nicméně já jsem osobně přesvědčen, že mi nic takového nechybí a cítím se dobře. Respect your belief system, but if you believe animal cruelty is wrong, then don't support that. That's the fundamental belief system. Plně respektujte svoje přesvědčení a pokud jste přesvědčeni o tom, že proteiny pocházející ze zvířat nejsou pro vás dobré, tak to rozhodně podpořte. Thank you. Thank you.